Takže ahoj, dneska vás tam u dalšího videa. Tentokrát to bude, jsme teďka na Donbase, jak můžete vidět tady. Pěkná voda je. Tady je pěkná voda. Můžeme jít k ní, ale tady máme to, schody. Jsou tam lidi, jak můžete vidět, je to fakt celkem pěkný. Jdeme k ní. Takhle. Je to celkem pěkná voda, my jdeme nahoru, půjdeme nahoru. Jo. Všechno. On má nový mobil. Tak, čus. Máš nový mobil. Uká. No počkej, pojď na světlo. Tady, semka musíš jít. No, ukáž to. Má nový mobil, dneska ho dostal a... Já vám ukážu ještě ze zádeku. Tak jo. Jo. To chvilku trvá lidi. Tak mám to. Takový zadeček, takový pěkný. Lenovo. Já mám zase tablet Lenovo. A teďka si to můžete já vám to takhle ukážu. A když si říkáte, co je tam to oranžový, tak to je taková síť prostě, jo? Bojka, no, to je jedno. Takhle, kdybyste tady chtěli jít, jmenuje se to teda Donbas a bude to trošku s písničkou a to je všechno pro tento díl a čus!